Druhý díl zastihl Cirklovu rodinu v památném roce 1914. To už měl Jakub s Tereskou 6 dětí jako stupínku, Jakuba, Teresku, Vilemínku, Pepu, Toníka a Naninku. Majitel hutě Krahulík se cítil v ten čas jako podnikatel tak silný, že odkoupil a uvedl do provozu novou huť v Ostrově. Tady v Albrechticích hodlal pak jmenovat huťmistrem Jakuba Cirkla. S tím však vůbec nesouhlasila jeho žena, Jakub se jí nezdál dost poslušný a uctivý. Jakub se zatím rozhodl postavit dům a prosil Krahulíka o poskytnutí potahu. Byl mu přislíben. V té době se vinou mladého taviče Božka poškodilo několik tavících pánví a na tu vážnou havárii se přišlo příliš pozdě. Paní huťmistrová byla v ten den sama doma a Jakub rozhodl i proti její vůli, že do pece zasáhne po svém. To se mu spolu s ostatními huťskými podařilo a Krahulík se jen přesvědčil, že to je ten pravý huťmistr a nikdo jiný. Jakub vyvedl jednoho dne celou rodinu na stráň k lesu, aby jim ukázal, kde bude stát jejich dům. Při návratu zpátky se však dozvěděli, že v Sarajevu byl zabit následník trůnu. Hučtí byli proto v následujících dnech povoláváni do války. Mistr Florián zatčen pro účast na protiválečné demonstraci. Jediný, kdo šel bojovat dobrovolně, byl Němec Šlapke. Zatímco Krahulík se pokusil, aby své skláře z vojenské povinnosti vyvázal a nemusel zastavit provoz pece. V hospodě, kde čekali hučtí na jeho návrat, se Jakub utkal se starým kronikářem Pertoldem o osud Florianův a o svědomí pánů sociálních demokratů. Potom se však dostavil majitel hutě a sdělil, že neuspěl, že narukují všichni. Začala zuřivá, bezmocná a smutná pijatika. Tak to má být. Když je to kyselý, tak ať je to jako voce! Ale nemá sebou čerta, má jen anděla.
Jestli pak jste byli hodné. Byli. No, ty moc nemluv. Ty dostaneš jistě uhlí. Je to pravda, Naninko? No, tobě věřím. A proto jsem taky dneska nepřivedl sebou čerta, ale anděla. No, tak pojď. Dobrý večer. Jakube. Tatínko! Táto! Tati, ty ses vrátil. To není čert. To je táta. Maninko. V 4 letech zase v čistým. Copak? Ty se přede mnou stydíš? To ne, ale vypadám hrozně. Teresko. Ty jsi pro mě ta nejhezčí na světě. Víš to? Pravdu. Kdybys věděla, kolikrát se mi tam o tobě zdál. Až budeme zase spolu. Mně taky, Kopičku. Bylo to tam zlý? Bylo. Spousta dobrých kluků tam zůstalo. No co ty tady? Jak jsi to všecko dokázal? Uživit 6 dětí? Byly moc hodné. Chodili jsme do lesa, na dřevo, na houby, na borůvky, na brusinky. Co jsme mohli, to jsme prodali. A pec měla výhaz? Až do loňska. V tom dostal hutmistr objednávky na ochranný sklad do zákopu, tak jsme šli všichni dělat. Mm-hmm. No a ty jsi taky dělala u pece? Já byla první Jakubův pomocník. Můžu dělat i u tebe, chceš? No. Teď zůstaneš doma. Rodinu dokážu uživit sám. Herbo, dochu. Ty si nedáš ani jeden pokoj. Flákal jsem se už dost dlouho. Jo, ale ještě jednu takovou flákánu bych zažít nechtěl, co? No, to ne. Nevíte, jestli tam dneska najdu krahulíka? Jo, Kubo, toho tam nenajdeš už vůbec. Jak to? No, krahulík letos na jaře umřel. Ale ne. Škoda ho.
škoda. Celý podnik vede vdova. Ty k tomu nerozumí. No ve kšeftě ona se vyzná. Dokonce dává už do provozu i druhou pes v Ostrově. A tady v Brusírnu. To má takový objednávky? Začíná se to rozbíhat. Jakube. Faninko, ty jsi tady zjevila jako duch? Včera večer jsem se tě nemohla zeptat. Na co? Na Lojzíka. Nemáš o něm zprávy? Ne, psal mi na jaře a od té doby nic. Domů se taky nevrací. Nevrátila se jich spousta. V Rusku čekají na transport celý měsíce. Psal mi takový krásný dopis. Já myslím, že Vánoce už bude slavit s náma. Slušně hlásím, že celý Verkštát je nastoupený na ranní šichtu. Díhle je špatně placený, pivo je teplý a ženský nám nechtějí dát, aspoň některý. To se nedivím. Mlázo, ale marškumpačka je zrelá, akorát tak na odšivení! Poslušně hlásím, že to souhlasí. Mně něco kouše v dolním podpáždí. Tady, Bob, volno! Můžete se drbat. Počkejte. Pane mistr, první na brání píšťalou je nejsladší. Já se budu muset nejdřív domluvit s paninkou. Jak to se mnou vlastně bude? Dobrý den. Dobrý den, přejete si. Hledám paní šéfovou. Chcete nastoupit do práce, kde jste dělal předtím? Tady. Na jakém místě? Na místě hutmistra. Vy jste pan Cirkl? Jo. Účetní Horina. Paní šéfová má svou kancelář v nové budově v Lusírny. My tady máme nějaký nový barák? Samozřejmě. Hned za formárnou. No jo. No tak děkuju. Není zač. A pak se zastavte u mě, abych vám mohl založit kartu. Já jsem nikdy žádnou kartu nepotřeboval. Pane Cirkle, časy starého pána jsou už dávno pryč. Teď musíme zavést řádnou evidenci a kontrolu. Zboží, peněz i lidí. Já například zjistil, že dřív jste si své dluhy za vypité pivo vyřezávali pilkou do dřeva. Takový primitivní způsob. Ovšem pěstovat nebudeme, protože... Aber treten Sie doch ein, Herr Zirkel. Schön willkommen. Sind Sie lange zu Hause? Od včerejška. Jsem doufám, že jak tohle mi chtěla. Jo. Na Kenzi. Was ist das? Ich bin schon seit 6 Monaten hier. Beinbruch. Sehr kompliziert. Verdammter Krieg. Ich seh's doch nicht da hernu. Na, ich weiß. War zu dumm damals. So, servus. Servus. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl bych mluvit s paní hutmistrovou.
Má tam mladého pána, přijďte jindy. To je on? Ano, to je mladý pan Emil. Argo, z něj se stal pěkně napapanej frajer. Zeptám se paní ředitelky, jestli má čas. Koho mám ohlásit? Jakub Cirkl, jméno mé. Jakube, vy jste se nám vrátil. Dobrý den. Vítám vás. Děkuju. Pojďte dál. Děkuju pěkně, děkuju. Musela jsem si to tady trochu zařídit, když přijedou lidi z branže, tak aby viděli, že nejsme jen tak nějaká firma. No jo. Kdybyste viděli, Jakubku, já na vás čekám jako na smilování boží. Ale jděte na mě. Teď přišla doba, kdy ze všeho nejvíc potřebujeme mistry skláře, ale zvlášť takový, jako jste vy. Děkuju. No a bude dost fajnový práce? Vy se ptáte. Celý svět se hrabe z válečního zbořeniště a chce kolem sebe samý pěkný věci. Můžou nám ruce utrhat. Škoda, že se toho nedožil Ignác. Upřímnou soustrast. Opožděně. Děkuju. Takový už je život, musím si pomoct sama. Ale naštěstí už mi začíná pomáhat náš Emil. Počítám, že přivezme huť v Ostrově a já zůstanu tady. Jen bych potřebovala víc mistrů. A nevíte, co je s Florianem? Nevím a pochybuju, že s ním můžu počítat. Nejhorší je, že z těch mladých pomocníků už nikdo nemá takový fortel, jaký jste měli vy starší. Ale mimochodem to platí i o vašem Jakubovi. No tak nebojte se toho, já si vemu do práce. To byste byl moc hodnej. Teď, když už nebudete huť mistrem, tak na to budete mít víc času. Vy jste z toho smutné, Jakubku? No, proč? Já teď musím moc a moc šetřit, proto si huť povedu sama. Ale nic si z toho nedělejte. Jako mistr si upece teď vyděláte o moc víc. No, co bych si z toho dělal? To jsme se krásně domluvili. Kdy nastoupíte? Třeba hned. Já zavolám panu účetnímu Horinovi. Všiml jste si, že máme účtárnu? No jo, to jsem si všiml. Účetnímu Horinovi neunikne ani myš? No tak, já bych poděkoval a šel. Já jsem přesvědčena, že teď v naší huti budeme spokojeni všichni, vy i já. No loučit se nebudeme, protože teď už nás žádná válka nerozdělí. Já doufám, že mi tady s tím pomůžete, Jakou. No, co budu moct? Moc a moc na vás spolehám. Ano, jasně. Tak. Jo, paní hutmistrová. Co pak? Já jsem se ještě chtěl zeptat. Víte, rád bych si konečně postavil ten barák, tak jestli můžu počítat s tím potahem, co mi tenkrát pan hutmistr slíbil. To jsou právě ty věci, které teď za mě bude vyřizovat pan účetní Hory. Aha. No a řeknete mu o tom? Řeknu. Tak vám děkuju. Děkuju pěkně, paní hutmistrová. A vyplatí se vám to? Jako co? Zjednávat si u nás potah. To máte 30 korun za fůru. Ale mě pan glosmistr slíbil, že když z nádraží koně pojedou s prázdným, no takže naloží pro mě. No nic takového potom mě paní ředitelová neřekla. Jak bych to taky vyúčtoval? No tak já se jí půjdu zeptat. Teď jsem s ní mluvil. Já taky. Já vám ji zavolám. Horina. Mám tady pana Cirkla, že prý mu někdo slíbil, že ten potah bude mít zadarmo. Ano. Vyřídím. Paní ředitelová vám vzkazuje, že ten slib vám dal neboštík pan manžel, když jste ještě dělal huť mistra. Ale teď, když jste jen mistrem, si to podnik rozhodně nemůže dovolit. Protože by to potom na něm mohlo chtít dalších 7 mistrů. Ale že se nemusíte bát. Že si na to rozhodně vyděláte. Budete mít ještě interes o naše potahy? Ne. Sotva, že jsem z vojny přišel, už mě zase volají, abych jim šel na Slovensko vyhnat Maďary.
Hej, muzika! Tada v Liběra, a žije Slovensko, Čechy a Morava, a žije... Hej, muzika, tada v Liběra, a žije Masaryk a Praha! Božku, je chlape nedělá! Je, kluci, já jsem se vrátil. Ježišmarja! Já jsem to přežil. Všechny už žerou červy. Jen já. Bošek Mořivoj jsem to přežil. A teďka se ožeru. Ano, už se stalo, ne? Jenže já se budu ožírat až do konce roku. A v tom novým zase. Vítám vás doma, Mořivoj. Já vás miluju, paní Hučmistrová. A už vás nikdy neopustím. Dej ty pracky, ty. Dobře, tak se přihlaste u pana účetního. Nechoďte pryč, já vám musím něco říct. Já, co pak? Já jsem slyšel, že váš pan Choď už taky handluje v prknech. Upřímnou soustrast. Děkuji. Těch chluků, co tam zůstalo a nejisto odnes chudák Lojzy. Z toho nezbyl ani jeden mastnej flek, ten byl na cimpr campr. Hej, muzika, ta nám libě hra. Co mi to tady povídáš? Když tohle přivezu do Prahy, tak mi z 10-4 vrátěj. Pořádně péruje. Řekni něco. Posloucháš mě? Jo. Děláš to rád? Jak rád? Jestli tě to těší. Co mě mělo na tom těšit? Je to vidět! Žádná Hučmistrová nebude říkat, že cirkl kazí dílo. Co je to? Aušusový zboží. Nebojte se, já to udělám. Hele, dalo mi to zabrat. Já vím, vy byste to zvládl s jednou rukou v kapse. No tak nebylo to tak jednoduchý. Taky bych si měl co dělat. Přejdi si vedle. Vy už mě tu nechcete. Budeš tam mistrovat. Dojednám to s Krahulíkovou. A počkejte, ale tam je přece mistrováš Jaku. Půjde ke mně za pomocníka. Vy ho chcete schodit z mistra na pomocníka? Nestarej se, Adi! Čeho se přerazím? Tady máš očička. A kde máš nos? Tereska mi nechtěla dát vrke. Ta je ale lakomá. Tak mu ten nos uděláme z něčeho jiného. Co? Ano? Tak. A když už má takový krásný nos, tak mu taky uděláme knoflíky. Ano? Tadyhle budou knoflíky. Tady bude knoflík. Děti už je tmá domů.
Podívej se, to máme ale pěknýho sněhuláka, co? No. To jsme udělali sami. Pomáhal nám s tím tady ten pán. Dobrý večer, slečno. Dobrý večer. A já si ho vemu domů. Sněhuláka si zjít domů nemůžeš, ten by se ti rozpustil. Ne toho sněhuláka, ale toho pana vojáčka. Došel jsem tady správně k Albrechtický huti, slečno. Ano, koho hledáte? Pana hoťmistra. My tady máme paní hoťmistrovou. Jo, a je hodná nebo zlá? Hodná! Hodná. Dává cukrátka. Jo, cukrátka, no tak to bych si taky k ní zašel pro cukrátko. Vy jste hoďskej. To myslíte, jako si foukám sklo? Ano. No ne, já nefoukám, já maluju. Ale na Albrechtický huti se sklo nemaluje. No, nemaluje, ale bude. Vy teda chcete dělat na naší huti? Ale kde pak, slečno, já tady nechci dělat. Já jich chci koupit. Je. Zvínku, máme krásnýho pěhu. Dobrý večer. Dobrý. Moc vám děkuju, slečno, velice jste mi pomohla. Kdo to byl? Maluje sklo. A u nás se sklo nemaluje. Říkal, že se malovat bude. Hloupost. Co tady boucháte, člověče? Prosím za prominutí, ale přišel jsem k vám s nabídkou. S jakou nabídkou? Mluvím s panem šéfem. Jo. Rád bych vašemu podniku nabídl své služby. Vy jste sklář? Ano. Tak přijďte zítra, uvidíme. Ne, počkejte, pane šéf, já bych vám mohl svou práci ukázat už teď. No teď je pozdě. Co je to? To jsem maloval já. Kdo vy malujete? No, učil jsem se to před válkou u nás i v cizině. No, tak to nemusíme čekat do zítřka. Ano, no to jsem rád, že se vám to líbí. My tady žádný malíře nepotřebujeme. No ale počkejte, třeba bych váš podnik udělal velký obchod, kdyby... Měle rád, paní Továrníková. To jste maloval vy? Já? S tím by vaše huť udělala díru do světa. A odkud přicházíte? O Lizerských hor. No my jsme doma malovali pro všechny hutě, oni nám mohli ruce utrhat. Tak proč jste tam nezůstal? No tak vrátil jsem se z vojny a tatínek, no já jsem se s ním nepohodl, on už to maloval moc po staru. Taky jste zatoužil trochu po svobodě. No taky, ale hlavně milostivá paní, já už jsem viděl, že móda jde jiným směrem. Romanticky, vznosně a velká barevná paráda. Že my jsme tady sklo nikdy nemalovali. No to přece vůbec nevadí, teď k tomu nic nepotřebujete. To stačí trochu barev, pár štěců, stůl, židli, no a něco, v čem se to dá vypálit. Já nevím. Milostivá paní, já vám přísahám, že to bude šlágr sezóny a že v Praze se o albrechticky malovaný sklo poperou. A kolik byste mi toho skla, který se poperou, do pondělka mohl namalovat? No tak kdybych měl barvy. Zítra je budete mít. A nějaký náčiní? Vy nemáte ani vlastní štětec? No tak to víte, válka. No. A pak taky, jak jste utíkal. No, to taky, ale zatím mi to stačí. No tak to jsem ráda. Spát máte kde? Ne. Tak musíte vzít zavděk půdou, pak se něco najde. Pa, já se včas vrátím. Ty někam jdeš? Ano, já musím ještě vyřídit nějakou toho stavby vedoucího. Ten přijde zítra. No tak toho krejčího. Ten jel kupovat látky do Liberce. Ale ano, no tak já se včas vrátím. No takže my jsme vlastně domluveni. Jistě, milostivá paní. My určitě. Vyloudalové, kde jste tak dlouho? Večeři už máte studenou. Mám pro tebe novinu. Jakou novinu? Dostala jsem dopis. Bloudil 4 měsíce, než mě našel. Už se vracej. Ty budeš taky mít nádobí? Dobrý večer. Dobrý večer. Jakub nepřišel domů. Prý sedí v hospodě a pije. Obrací tam do sebe jedno za druhým. Já pro něj skočím, jestli chcete. Počkej, nikam neskákej. Já si pro něj skočím sám. Jedno pivo, jednu kořalku. No, už je to cud moc, mají Jungermann. Žádný strachy, vždycky něco vydrží. A církve vydrží úplně všechno. No. Jednu dole. No ne, dobrá věc.
večer. Hitmeister vás vítá na domovina. Ano. Je tam? Kdo? Ano, je tam, je tam. Ale to jsou k nám hosti. Dobrý večer, paní Markyče. Tak půjdem, ne? Pojď si s námi připinuť, mistr. 300 let jsme trpěli a teď máme svoboděnku. Kam byste chodili? Poč? Koukněte, jakou si mladej církl opatřil krásnou opici. Jakube, táta ti nemá co poroučet. On taky párkrát za mladá říkal psovi slečno. Budu dlužnej. Ale to nám dát je zítra, ne? Ne, zítra ne. No tak prosím, jak se podívala, kolik to udělala. No tak 14.50. To je dobrý, to je pořád. A tam děkuji pěkně a naviděnou, ne? Místo, abys dal na modlení, že ses vůbec vrátil, tak děláš tři ráty. Že se ti kluk zpumprlíkoval. Počkáš tady na mě. Ani se nehneš. Československý vojsko obsazuje všechny punkty. Radnice, hasičárny, nádraží, tratě, vodárna, všechno je střežený. Co se jelíš, Jelimane? Tam, kde Němčouři zvedají rypák, že nechtějí být pod československou vládou, tak musí přes něj dostat. Mně se to líbí, tobě ne. No to mě taky. No vidíš. A co vám, pane Hostinský? Vám se to taky líbí? No tak já jsem souhlasila, ne? Pořádek musaj, ne? No, to jsem sám rád. A hele, ty jsi to stínul dát. Syna na starost mamince ještě se vrátí? Nemel. Potřebuji se tě na něco zeptat. No a co? Už jste jistě, že Lojzík je mrtvej? No to vím. A viděl jsi na vlastní oči? Sám jsem ho sbíral do Celty. Tak pojď. Já ti pomocníka dělat nebudu. Ale budeš. Nebudu. A i se o tom nebudeme bavit. Já Hudskýho dělat nebudu. Cože? A jdu si jinou práci. Každej církl je vodak živa Hudskej. Ale ty mě nemůžeš udělat takovou ostudu, abys mě stáhnul na pomocníka. To radši z Albrechtic uteču. Jakube! Přišel domů? Kam měl jít? Řekl mi, že uteče. To zbral doopravdy. Já jsem to v jeho letech udělal. Snad by si to nepřál. No to víš, že ne. Jak se vám líbí? Krásný je to. Krásný. No jo, to víš. Budeš v tom úplně celá jiná. Ty ti budou moc slušet. Opravdu se vám zdám jiná. Jak jinak? Snad mě pozná. Kdo? To ti řekne Jakub. Dobrou noc. Dobrou noc. Kdo je to? Čeká na Lojzíka. Přece. Jenom, že se ho nedočkal. Ty jsi něco dověděl? Jo. Všecko. Paninko.
Faninko. No tak. Faninko, nebreč. Jeho už nic nebolí. Musíš dělat Hudskýho. Já ti najdu jiný řemesl. Není na to už trochu starý, aby se ve 18. šel učet formařinu. Já vím, no. Za všecko může ta zatracená válka. Začínal u pece. A on k tomu ohni nemá žádnej vztah. Ale jinak za něj ručím. Je to hodnej poslušnej kluk. A ke dřevu říkáte, že něco cejtí? No, určitě. On je v lese pečenej, vařenej. No. No tak mi ho sem pošlete, ne? Tak, děkuju. Když nebude milost panička proti. S tou já si to vyjednám. Tak vám zatím moc děkuju. A není zač. Paní šéfová je u sebe? Jo, půjcuje mladýho. Na místo kšeftu kupoval slečinkám prstínky. Ono jich je víc? 4, jen co já vím. Jen ta strana, která vám zaručí, že bude hájit práva dělníků, jen ta má sama právo na život a sebeurčení. Za necelý týden se sejde v Praze 12. sjezd Československé strany sociálně demokratické a bude to věru shromáždění mužů nejznamenitějších. Starodávný a slavný sklářský cech nezůstane bohdá stranou. Račte mi povolení, pane. Ten, kdo vstoupí do naší strany, ten má záruku, že o jeho budoucnosti... Ptal jsem se, jestli máte povolení, pane. Promiňte, vás neznám, ale každého ze zdejších jsem učil brát do ruky slabikář a psát první písmenka. To je všechno chválihodné, ale tyhle věci si vyřizujte po večerech v hostinci u pošty. Tady nás zdržujete od práce. No, bez obav, už jdu. Ale jestli dovolíte otázku z takového osobního zájmu, jakou stranu budete volit vy? Já žádnou. A myslíte, že děláte dobře? O tom se teď nemíním dohadovat. S Bohem, pane. Ne, dovolte mi, abych vás přesvědčil. Řekl jsem s Bohem. Ne, abych vám vysvětlil. S Bohem. Ne, tak prozíravý muž jako... S Bohem! No dobře, dobře. Už jdu. Ale... Jestli se mých otázek nebojíte, tak vás večer ve zmíněném hostinci očekávám. Salve, přátelé! Pauza dávno skončila. Už bylo toho zdržování až dost. Takhle spláčete nad vidělkem. Kam pak? Starejte se. Vy za mě sklo foukat nebudete. Pane učiteli, Jakube Cirkle, zdravím vás. Jsem rád, že jste se vrátil z té nesmyslné válečné litice zdrav. Já ano, ale co je s Florianem? Nešťastný člověk. A co je s ním? Byl odsouzen a uvržen
do Terezínské pevnosti. A jak dlouho? Po dvou letech ho odvedli přímo na frontu. Ale kam, o tom nemáme žádné zprávy. Dovedu si představit, kam je nasazovali. A co vy, Jakube Cirkle, vrátíte se do naší strany? Už ne. Ale proč ne? V čele sociální demokracie jsou přece samý úctyhodní muži činu. To mi názorně předvedli na začátku války. Mladý pán má nějaké přání? Dobrý odpoledne, Vinčiu. Já jsem se přišel jenom na něco zeptat. Na co pak? No, jestli tady vedete cigára a tabák. Ty už kouříš? Ne, teda jenom trošku. Když to táta a máma nevidějí, viď? Co pak ty? Ty nic nepoznáš. Tak si vyber. To je všecko? Je jich málo? Dost málo. Já bych vám přivez fajnovější zboží. Jak přivez? Odkud přivez? Ze Šinova. No, já jsem si myslel, že když je teďko ta bálová sezóna... A to bys prodával ty, jestli dobře rozumím. No, bodej. Ty opravdu myslíš, že tě pustím do našeho kvelbu, aby si tady prodával vlastní zboží? Jak se jmenuješ? Josef Cirkl. Ty jsi syn Jakuba Cirkla? To jsem. Třetí na stupínku. Tak na mě chce vydělat syn Jakuba Cirkla. Vy znáte mýho tátu? Trošku. Tak víš co, Pepánku? To nevím. Tak si ty svoje cigárka a cukrátka přines a zkusíme je na nějakým tom sokolským bále prodat, jo? Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně. Rozímejte. Tak, děti, pěkně jste zpívali, pěkně. A teď se podíváme, co nám to Ježíšek všecko nadělil pod stromeček. Tak, pojďte sem. Tak, no toto. Může, tak můžu začít rozdávat? No, takže, tohle to bude, to já vidím, to bude asi... No, to je pro Kubu, ne? No jo, určitě, je to Kubu. Prosím, tady to je pro Kubu a tahle, no, tak to je vyhodníka. Cítě, ona by ti nebyla zima. No a co to tady máme ještě, tadyhle, to je krásný šátek. Ten šátek bude zvětšit. Já vím, no tě to je pro Teresku, tak, to je pro Teresku. Co pak, Naninko, ty jsi nebyla hodná? Ale já myslím, že jim. Já myslím, že no určitě, no podívej se, to je tak velký kočárek, že se ani nevešel pod stromeček. Zkus toho, nevím, jak se tam bude panence spínkat. No krásně. No a tady je, tohle to je co? Jsou to podlikačky, nejsou to podlikačky? Jsou to podlikačky, jsou, to je pro mě nebo pro dědu? Pro dědu, jo, vím, no to je pro dědu, tak to necháme dědovi tohleto. Jo, tady je krásný dárek. Podívejte se, ale jak to bude, komu to bude slušet? Naší mamince. To máte no, maminko. Já mám pro tebe taky jeden dárek. Co, pro mě taky? Ale ne, ukaž. To je pro mě? No tak to by mě nenamrzla hlava asi, víš? To bude slušet. No to mě bude slušet pěkný. To je pěkný dárek, děkuji. A druhý ti pošeptám. Ještě jeden dárek, ale to snad ne. Můžeš čekat sedmý cirklátko. To tam žu. Děti, tak mám pro vás ještě jednu novinu. Ježíšek nám pod stromeček nadělil miminko. No ano. A kde pak je to miminko? Já ho nevidím. Ježíšek nám to dneska jenom řekl, ale děťátko přijde na svět pozdějc. Thank you.
Co pamatuju Vánoce na týhle huti, tak vy vždycky slavíte štědrý večer s lopatou v ruce. Mám se s chlapama handrkovat. Celý boží rok vyselávaj v hospodě. A jak je štědrý večer, tak musí být najednou doma. A ono je to hlavně úplně jedno. Ještě pomýšlíš na barák? Teď víc než kdy jindy. Když čekáme sedmýho potomka. Herrgott, ty nejseš k zastavení. No jo, to bude první čížek. No a co těch šest předtím? To jsou přece sami Rakušáci. Já jsem první. Tak, děda, děkuje. Tě vás pozdravuje všecky. Tereska mě poprosila, jestli bys měla jít s Hugem na půlnoční. A kdo to je? Hugo. Ten chlapec, co maluje sklo, teď víš. Aha. Tohle jídal k Vánocu. Teresko. Já jsem vyhrála. Ukaž. Jsou nezapálený, kde? Já bych vbet. No jo. Já nevím. Tak tohle to dělá pro naši paní huťmistrovou. On dělá ještě hezčí věci. Teď právě mu je vezli do Prahy, tam je strašně chtějí. Aha. Takže to on už je tady natrvalo. No je. Ona kvůli němu chce postavit další barák. Hmm. A kde pak bydlí ten Hugo? Tady na půdě. Na půdě? Jak to víš? Říkal mi to. Počkej, říkal, ty jsi tam byla? Nebyla. Neříkej. Proč? No proč, no co? Jsi taky. No. Takže na tu půlnoční by mohl jít, co říkáš? Co? No jo, no. No tak na tu půlnoční půjdeme všichni. Zpívat ty jejich chloráty a půjdeme se podívat na náš budoucí domeček. Ty o něm mluvíš, jako by tam už stál. Pojď.
Není to pohádka? Je. Vidíš, už jsme ten barák tady mohli dávno mít. Ale já ho postavím. A ty do něj přivedeš 7 dětí. A to poslední bude holka nebo kluk? Myslím, že to bude syn. A jak to víš? Vždycky se nám to střídalo. Tak dobře. Já tě beru za slovo. Já vím, pojďte. To bude dobrý. Počkej, ne, tudy. Jo, tudy, jo, to bude dobrý. Běžte. Pojďte. Tamhle leží. No nic. Co pak, potřebujete něco? Nebude, chce to štamprlíka. Ale... Aby šla práce, vykli se od ruky. Pít se bude až potom. Teresko, budeš tady pomáhat a byly minuty skočíš pro... Ne, nic. Děti, ven, běžte všichni, ven. Já si pro faninku skočím sám. Šup, ať tady nepřekážím. Hodně. Jdi tam, bude ti asi zapotřeby, už to začalo. A co, jde to snad špatně? No to snad ne, ale běž, já tu... Porodní pápu nemůžu ani... Jakube! Jseš z toho porodu nějak utrápený? Já vím, že když to dítě dělal, tak jsi byl lepší na hladě. Jakube, s tím tvým synem ta formařina asi nepůjde. Co? On nemá k tomu ten fortel. Tak co? Už je to na světě. Dej mu to do pacinky. Ať si má s čím hrát. Děkuju. Co je? Asi by se měla jít pro doktora. Moje vina to není. To ne. Já už přivedla asi 1000 dětí. To není moje vina.
Buď zdrav, Jakube. Vítám tě doma z války.